Takže já vás vítám u dnešního videa a zároveň prvního videa na tomhle kanále BarcaTalk.cz. Takže je to první video, takže bych byl rád, kdybyste tady zanechali like a odběr. Hodně tím podpoříte, videa zde budou vycházet často. No a v dnešním videu tedy si uděláme rozbor a reakci na zápas proti Villarealu. Dělám tuhle reakci vlastně o den později, kdy se zápas odehrál, takže dneska je pondělí, včera byla neděle. Tohle video pravděpodobně vyjde v to pondělí, možná v úterý. Takže jdeme na to. Zápas tedy začal zajímavě vlastně. Villarreal dokázal dát gól, ale naštěstí byl neuznaný kvůli offsideu. Myslím, že tohle mohl být pro nás zdvižený prst, protože dostat takhle hnedka gól, to by nebylo dobré. No, naštěstí jsme se toho trošku zpamatovali a poučili a vlastně po chvíli vlastně dokázal Yamal nádherně nacentrovat na Gaviho a ten hlavičkou umístil krásně k tyči. A vedli jsme 1-0. Neuvěřitelný Yamal, který si připsal další asistenci a opravdu tenhle mladík, to je talent, opravdu 16 let a hrát takhle. No ale k tomu později. Takže jsme vedli 1-0 a po chvíli vlastně Gündogan tam, myslím, že v souboji s několika hráči se nějak zázrakem míč odrazil k samotnému De Jongovi, který byl úplně volný před brankářem Villarealu a tento bez problému dokázal dát k levé tyči po zemi. Takže jsme vedli už 2-0 a v ten moment jsme si asi říkali, že no tohle bude pohodový zápas. Aha, asi by nás nenapadlo, co ještě zažijeme. No ale co se nestalo? Villarreal vlastně kopal roh, Juan Foyth si krásně našel míč a od tyč dokázal nádherně umístit hlavičku a vlastně bylo sníženo. Takže bohužel jsme se vlastně mohli tímhle ponaučit, ale my jsme naopak přestali hrát a netrvalo dlouho a vlastně po krásné, ale opravdu krásné akci Villarrealu, to musíme zatleskat, dokázali vyrovnat. Sorloth tam vyrovnával na 2-2, kdy mu to tam vlastně přihrál jeho spoluhráč úplně před prázdnou bránku a to už měl vážně jednoduché. A bylo to vyrovnáno. No, takhle asi nějak jsme vydrželi do poločasu a v poločase jsme šli do šaten vlastně za stavu 2-2 a ztratili jsme dvougólové vedení, což pro nás nebylo rozhodně výhodné. Jak na psychiku, tak prostě na různé jako další věci. Prostě tohle byla pro nás nevýhodná situace. Takže do poločasu jsme chtěli nastoupit určitě s tím, že bychom si znovu chtěli rádi vzít vedení, jenže my jsme nezačali hrát. My jsme právě naopak pouštěli Villarreal do nějakých akcí a netrvalo dlouho a prostě Villarreal se dostal do vedení 3-2. Baena po krásném průniku vlastně dokázal dát míč k pravé tyči a Ter Stegen to měl hodně těžké a nedokázal s tím si poradit. To jako mu nejde brát za zlé, tohle byla krásná střela, krásný gol. No ale prohrávat 3-2, 2-0 na 3-2, tohle jsme nečekali asi. Takhle jsme nějak jakože vydrželi asi vlastně do nějaké minuty, ale v 63. vystřídal Ferran Torres Oriola Romeua a v 68. dokázal Ferran Torres vyrovnat na 3-3. Ferran Torres má neuvěřitelnou formu. Já stále nevím, proč nehraje v základní sestavě, ale očividně mu to asi svědčí, protože dává gol. Vlastně dal gol druhý teď už v této sezóně a v přípravě měl nějaké góly, no ale teď znovu nás zachránil, vyrovnal na 3-3. Mezitím se tam Yamal několikrát dostal do skvělé akce a dokonce jednou si tam parádně dokázal vystřelit, ale bohužel trefil jenom spojnici. Brankovou konstrukci, to byla velká škoda a tady tohle mohl být jeho premiérový gól, ale bohužel štěstí bylo tentokrát na straně Villarealu. No a poté znovu Yamal vystřelil a od tyč se odrazil míč k úplně volnému Lewandowskému, který už dával jenom do prázdné branky. Takže jsme měli zápas znovu ve svých rukou, otočili jsme ho na 3-4 a to nám vlastně hodně pomohlo, ale tenhle gól byl znovu šťastný, ale gól je gól a my jsme se dostali zpátky do vedení. Takhle už jsme to vydrželi do konce, nějaké šance tam Villarreal ještě měl, ale nebyly to žádné
velké tutovky, které by měly zavánět gólem. Ale vydrželi jsme to do konce, no a vítězství tak bylo naše. Jako druhá výhra po sobě, dnes to bylo ale velmi hodně těsné, protože jsme opravdu nemuseli vyhrát. A myslím, že z tohohle zápasu bychom se měli hodně ponaučit. Vlastně jde vidět, že v obraně s Alonzem a Robertem na becích to není úplně ideál. A jako jde vidět, že třeba Balde, který nebyl kvůli jeho kotníku, s nějakýma problémy s kotníkem, tak ten tam dost chyběl. Určitě musíme tedy vyzvihnout ještě Jamala, který byl vyhlášen dokonce hráčem zápasu a fanoušci Villarealu mu dokonce tleskali ve stoje, když byl vystřídán, což je neuvěřitelné. Takhle mladý kluk a takhle talentovaný a dobrý. No, další jméno, které určitě musíme vyzvihnout, je Frenkie de Jong, který byl opět neuvěřitelný a jako on je opravdu možná teď, ne možná, určitě top 3 záložník na světě. On je opravdu neuvěřitelný a takhle někoho hrát jsem dlouho neviděl. No, ale de Jong opravdu neuvěřitelný. Lewandowski konečně si dal gól, konečně doufám, že ho to nakopne, protože opravdu ty předchozí 2 zápasy nebyly z jeho strany žádný zázrak a tenhle gól by mu mohl dost pomoct na psychiku. Hodně mě štvali komentáře na internetu, že Leva pryč, Leva do Saudské Arábie, ale prostě doufám, že teď už mu to pomůže a znovu začne dávat ty góly, jak ho známe. Takže to by bylo asi teda k dnešnímu zápasu vše a zase příště u nějakého videa, pravděpodobně o nějakých přestupových spekulacích, kterých je teď ještě během přestupového období, které končí za chvíli, ale je jich stále dost. Samozřejmě Cancelo stále není v Barceloně ještě, ale už je to velmi blízko. Takže další video už brzy a určitě tady zanechte like a hlavně odběr a zase tedy u příštího videa. Čau.